Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího videa z Airsoftové akce. V dnešním videu to bude Airsoftová akce, která se konala 28. dubna nedaleko Plzně. Scénář hry byl jednoduchý, kdy se zhruba 30 hráčů rozdělilo na dvě poloviny a po každé jedna polovina musela bránit předem určený bod. Tímto bodem byl většinou starý opuštěný hangár. Scénář hry se střídal, takže jednu hru jsme útočili a druhou hru jsme bránili. Na tuto akci jsem měl opět svůj MTP komplet, svůj chest trik, na který jsem si navíc přidal taktickou ledvinku, kterou jste mohli vidět v mém videu na můj nosič plátu JPC, a celou hru hraji se svojí primární zbraní AR-15 a jako sekundární používám Glock 17 od firmy Tokyo Marui. By the way, když jdete na akci a najednou se ocitnete uprostřed dálnice. Záda. Bacha, už jsou tady docela blízko. Hele, ten v těch pentkůtech, ten byl náš? Tady? No, tady týpek běžel, ale jako směrem tam, takže. Tohle fakt nevím, asi jo, ale někde by tady měl být ten Čecháček s tím HPáčkem. Ten je tam? Jo, dobrý. To o něm jediný jsem nevěděl. Jo, ten je náš, ten je Jo. náš. Vyšáku, bacha, jo? Jsou tam? Jsou blízko. Ani ne. Vidím. Tam, zůstaň tam. Zůstaň tam, to je pěkný místo. Hele, už jsou možná hned za kopcem tady. Jo, vidím. Vím, že je tam na 100% jeden. Dobrý, já ti kryju levou. OK. Ale řekni vlastně nějaký limit. Jo, mělo by. To se vypadá dobře. Ale tady nikdo není. A tam dopředu už asi úplně nepolezu, protože tam by to bylo. Ale tamhle někdo je, ale ten je asi mrtvý. Ale furt ta pravá, jo, dej si to, furt tam někde jeden je. Nebyl zbytek, ty vole. Nějakou výzvu na zadu. No, my jsme nebyli už půlka z nás mrtvý. Ano, já jdeme se musí podívat, jo? Možná bychom teda mohli udělat provést nějaký útok.
To jdeme na maliny. Jdeme na maliny. Na kopci úplně nahoře. Každý pustíte jednou dvě rány tam, kde si myslíte, že někdo je a rozběhneme se kousek dopředu, jo? Jo? 3, 2, 1, hop! Mám. To brokovnici tam nedostřelíš, no. Hele, a jeden odchází. Ty taky. Takhle nestůj. Pak si zadat teďka. Já jdu taky doleva. Se nechte dolů tam. Tady jsem si řekl, že si tak nějak zkusím zahrát na odstřelovače, lehnout si tady pod tu ten strom a počkat, až přijde nepřítel. A ten po několika minutách opravdu přišel. Zde jsem si všiml svého spoluhráče, tak jsem si řekl, že bych s ním zkusil nepřítele obejít ze zadu.
Bohužel jsme tak nějak zjistili, že veškerý nepřítel už je zneškodněn a tak hra skončila. Takže jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Já vám moc děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr. A nezapomeňte se podívat do popisku, kde budou odkazy na můj Instagram a Facebook a dále pak na e-shopy armetrika.cz, frogtag.cz, airsoftparts a Cordel Paracord Shop. To už bude ode mě opravdu všechno, takže zatím servus.